Ahoj, děti! Jsme na straně 43 a pustíme se do třetího cvičení. Společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni odčítané kuličky a příklady vypočítej. Škrtání kuliček, takže odčítání. V čem je ten příklad zvláštní? Aha, já už to vidím. Odčítáme celé desítky, takže musíme odčítat desítky od desítek. Podíváme se na znázornění. Takže máme 55 minus 10, takže uberu 10. A co mi zůstalo? o jednu desítku méně, 40 a stejný počet jednotek, jako předtím bylo tam čísle 55. Takže výsledek, ano, 45. Další příklad, 55 minus 20. Pozor, nyní ubíráme dvě desítky, takže 55 bez jedné desítky, bez druhé desítky, takže výsledek je o dvě desítky menší. 30 se stejným počtem jednotek. 35. Poslední. 55 minus 30. 55 minus jedna desítka, druhá desítka třetí desítka a výsledek o tři desítky nižší, 20 se stejným počtem jednotek. Tak, rovná se 25. Kontrola. Výborně. Když odčítáme desítky, musíme je odčítat od desítek. Jasný? Tak jdeme na další cvičení.